22 vědomostních výzev, odpovědi od A do Z a 1 bod za každé správné řešení. To je dnešní abeceda znalostí, ve které se utkáte s Klárou. Máte na to jí porazit? Pojďme to zjistit. Který vědní obor se zabývá biologickým a kulturním vývojem člověka? A správná odpověď zní antropologie. Který záliv omývá pobřeží Bangladéše a východní Indie? A správná odpověď zní Bengálský záliv. Která luštěnina je klíčovou ingrediencí tradičního humusu? A správná odpověď zní cizrna. Jak se jmenovala česká kněžna, matka svatého Václava? A správná odpověď zní Drahomíra. Jak se jmenuje hlavní město Skotska? A správná odpověď zní Edinburgh. Jakou zkratku používá Světová organizace spravující mezinárodní fotbal? A správná odpověď zní FIFA. Jak se nazývá měkká forma uhlíku používaná v tužkách? A správná odpověď zní grafit. Jak se nazývá trojrozměrný obraz vytvořený pomocí laseru? A správná odpověď zní hologram. Ve které zemi se nachází sopka Krakatoa? A správná odpověď zní v Indonésii. Jak se jmenuje město v Krušných horách proslulé těžbou stříbra a uranu? A správná odpověď zní Jáchymov. Jak se nazývá tradiční japonský oděv nošený při slavnostních příležitostech? A správná odpověď zní kimono. Jakou přezdívku získal anglický král Richard I. pro svou odvahu? A správná odpověď zní Lví srdce. Kterou zemi reprezentuje pilot Formule 1 Charles Leclerc? A správná odpověď zní Monako. Jak se souhrnně nazývají protony a neutrony tvořící atomové jádro? A správná odpověď zní nukleony. Jak se jmenuje řecký král Itaki, který se po pádu Troje 10 let vracel domů? A správná odpověď zní Odysseus. Který hokejový klub NHL vystupuje pod jménem Penguins? A správná odpověď zní Pittsburgh Penguins.
Jak se jmenuje řeka, která tvoří přibližně 2/3 hranice mezi USA a Mexikem? A správná odpověď zní Rio Grande. Jaký oficiální titul měl nejvyšší politický a vojenský vládce Osmanské říše? A správná odpověď zní sultán. Jak se jmenuje největší měsíc planety Saturn? A správná odpověď zní Titán. Jak se jmenuje pohoří tvořící tradiční hranici mezi Evropou a Asií? A správná odpověď zní Ural. Jak se jmenuje třetí největší město Španělska, zvýrazněné na mapě? A správná odpověď zní Valencie. Jak se nazývá stupňovitá chrámová stavba typická pro starověkou Mezopotámii? A správná odpověď zní Zikurat. Kláře se dnes podařilo získat 15 bodů. Jak jste dopadli vy? Porazili jste Kláru? Napište dolů do komentářů. Pokud vás dnešní video bavilo, podpořte ho lajkem a odběrem. Těším se na vás u dalšího dílu.